Tak se stěhujem. Ale kam? Tak prosím, vlastní synovec automobilového krále složí dneska svou znavenou hlavu ke spánku někde v parku na lavičku. Vážení pánové, přicházím k vám s nejlepšími úmysly. To je od vás moc hezké. My už jsme mysleli, že nás jdete upomínat. Dražte se posadit. Děkuji, prosím. Pánové, já vás jdu skutečně upomínat, ale slušně. Tak já vám něco řeknu, taky slušně. Marně jste lezl do schodu, pane, račte se podívat. Jak račte vidět, byly by vaše upomínky úplně zbytečné. Pánové, přicházím vyjednávat za všechny vaše věřitele. Prosím vás, jak můžete znát všechny naše věřitele, když my sami nevíme, kolik jich je? Ale já to vím, pánové. Je jich v celku 273, včetně vdovy, která zastupuje jednoho věřitele již mrtvého, který vaše schody jej přivedli na onen svět. Byl tu celkem 960krát. Co vy všechno nevíte? Vím všechno, pánové, protože všichni vaše věřitelé se sdružili ve spolek a mne pak zvolili svým předsedou. Tedy, pánové, zde je legitimace se zaplacenými příspěvky, zde pak jsou účty a seznam všech věřitelů a prosím pány, aby mi laskavě zde podepsali, že dluhy uznávají. Samozřejmě. Nic se nebude podpisovat, pane, dačte ven. Prosím, račte ven. Prosím, nebo. To jsou tři členové našeho výboru. Doufám, že pánové nebudou muset použít své síly, aby vás donutili k podpisu. Ale ne, prosím, no. Prosím, my vám to milé rádi podepíšeme. No, prosím, račte. Tak, tady je péro, prosím. Ten pán snad, ne? Nejlépe. Tak, no ten pán, prosím. Tak. No vidíte, pánové, že to šlo hladce a slušně. Pánové, bylo mi velikou ctí. Pokládám svoji dnešní návštěvu u vás za svůj veliký úspěch. Pardon, pánové, bydlí zde pan Tommy Fickase? Tommy, seš tomu pánovi taky něco dlužen? Dobře, máte tu čest s panem Fickasem. Těší mě. Jsem notář a vykonavatelem poslední vůle vašeho pana strýce Františka Fickase, který zemřel. No, co jste to říkal? No, váš strýček, pan František Fickase, zemřel, prosím, a ustanovil vás dědicem. Strýček zvěčněl. Já to věděl, že on tě má rád, já to věděl. Pánové, s tím stěhováním to byl jenom žert. Já jsem vám chtěla dát vymalovat pokoj a proto jste museli prozatím ven. Ale pánové.